Na počátku této éry byl Bitcoin. Ten přišel, aby nám ukázal směr. Pak začaly vznikat altcoiny. A jedním z nich je i Crown. V roce 2014 byl vytěžen první Crown. Crown si klade za cíl stát se globální platební a technologickou platformou pro tvorbu aplikací. Proč koruna? Koruna je symbol síly. Platforma Crown nabízí mnohem víc, než jen platit z adresy A na adresu B. Platba Crownem jako takovým je asi tak 10%. A po pár letech komunita vlastně vsadila na kartu zvanou NFT. Non-fungible tokeny jsou tokeny se specifickými vlastnostmi. Každý token je jiný. A to je vlastně ten rozdíl v porovnání s fungible tokeny, jako je Bitcoin, dolar nebo Crown, kde každý token je identický. NFTčka Crownu umožní jednoduchou registraci aktiv, vlastně jakýkoliv aktiv, které si dovedeme představit na blockchainu. Mohou to být osoby, mohou to být auta, mohou to být pojišťovací kontrakty, mohou to být lékařské záznamy, může to být know-how. Prostě jedním tlačítkem změníme vlastníka. To bude obchod na celé jiné úrovni, než ho známe dnes. Jak těžit Crown? Na těžení Crownu nepotřebuješ nic, stačí ti založit si masternode a jsi za vodou. V případě, že máte založený masternode, získáváte hlasovací právo a můžete se tak podílet na vytváření budoucnosti platformy Crown. Crown má své omezené množství jednotek. V současné době máme dva skvělé vývojáři a přispěvatele té platformy, všichni to děláme dobrovolně. Kód je veřejně dostupný, komunikační kanály jsou otevřené, veřejnosti každý může přispívat. Není žádná centrální autorita, není žádný ředitel. Myslím si, že blockchain je budoucnost. Blockchain to je v podstatě veřejná účetní kniha a pokud do toho blockchainu něco zapíšu, tak už nelze historicky změnit. Systém těžby Crownu byl změněn z takzvaného Proof of Work na Proof of Stake. Přechodem na tento světový unikát Masternode Proof of Stake se tak blockchain Crownu dostal z rukou těžařů do rukou komunity, teda operátorů Masternodeů. Crown nedávno oslavil výročí 5 let a když se podívám zpětně, co se všechno vytvořilo, je to kus práce. Je to fantastické. Masternodey, Systemnodey, Bittrex, unikátní Proof of Stake systém. NFT za dveřmi, na Trezoru budeme taky za pár týdnů. Perfekt. Až se začnou používat aplikace, až se to celý rozjede. Čím víc aplikací, tím víc uživatelů, tím víc peněz pro další vývoj. Prostě kdo přijde s nápadem, může se kdykoliv napojit na Crown. Crown je pro mě velká komunita lidí z celého světa, se kterými jsem se měl možnost setkat. Když to vyjde, bude to super, přinese to něco listů, když to nevyjde, tak zkusili jsme to. Znám osobně členy české komunity, je to projekt, který vznikl v České republice, je to projekt solidní, poctivý, Crownu věřím. Já Crownu věřím, pro mě to je výzva, je to možnost být na začátku něčeho velkého. Byl jsem u Crownu od začátku, jsem přesvědčený, že Crown jde správným směrem. Crown je pro mě cesta. Velká zkušenost. To je dar, ale hlavně budoucnost. Naděje, budoucnost. Tady to bude vrecka.